Evží. Evžinku, kde máš bonbónek? Evží. Skoro 20% Čechů se před odjezdem na zahraniční dovolenou nepojistí. Vyplývá to z průzkumu pojišťoven. Evžo. Evžo. Cizině hlásí pojišťovnám každý rok přibližně 50 000 českých turistů. Stačí třeba chvilka nepozornosti a vaše dovolená se může pořádně prodařit. Kde máš bonbon? Kde jsi ho nechal? Evžene. Evží. Evženku. Hele. No. Je to dobrý, viď? Co? Kučí.